A víš zas u dalšího videa, dneska je to video zase koukám na dílons na Outlast Mount Massive Asylum in Iraq. V tom místě reálný, ten Outlast má reálný příběh, to co jsem udělal na živou obrazec. Když Outlast ničuje Jana, pomoct na to, na to místo reálný podívat. Takže to vypadá, já nevím, že tě, ta budova, kde žijí dvázni. A to je zase Outlast, takže je tam reálný život a Outlast. No, to je ta budova, to je první budova, do který my jdem, a to je ta kapela. Ta hoří. Jo, tak vypadá budova vzadu, tak vypadá veře vzadu, je úplně podobná. A vypadá z těle prostě nějaký příběh, tak si řekl, že pro lidi budovy poslím ten nápad nějak ňuknul, že to je taková fotografie té budovy a takhle vypadá veře. Outlast jako je jako jiný. Jo? Je ten jiný jako rozdíl k tomu, že ty budovy nemají tak. No, tak vypadá fotka, tak to vypadá veře. Jsou tam různé chodby, jak jsem už všimnul, je to jiný. Je to úplně stejný, jo, tam, ne, jako tam, je to jeden rozdíl, to, že ty budovy jsou udělaný, že jsou takhle, to je to taky udělaný, ale není tam udělaná, jo, ten oblouk, oblouk tam není udělaný, a je to velký. Tak je to noci. Auto tam furt parkují. Tak to vypadá. A tak to vypadá, že si si můžeš všimnout. Co si můžeš všimnout, že ta budova auta stuje takhle. Že to je takhle a tady to je venek. Je vidět, tam budova strašně nežveře. Prostě se to odehrává tam, kde se odehrává Outlast 1. A tak to budova vypadá. To je prostě budova, kde dělali ty experimenty na těch lidech. Pak se ty jdi jak zbázně a začínám zabíjet. Zabíjet ochránku a tak. To už auto se dlouží, že jo. No a tak to bylo jako. Jde, je to logiální, jak vaře, tak já jde. Budu je to být hodně stažený, když to vidíte. Jako jít do ty budovy Americe, tak se tam bojím, že nenarazím na buď na nějakýho toho, ale tam myslím, že děje jako pohlídku. Takže jo, takže tohle by byl Outlast Mount Massive Asylum o vodovém životě. Myslím, že o tom měl točil se jej to, že prostě příběh, který Red Barrels prostě napadl. A by tam jako jel Miles, se to nějak pověří, že je soukromý detektiv. Jo? No, spíš novinář, ne detektiv, ale novinář. Tak novinář tam chtěl, ten Miles tam chtěl to natočíš jenom do kendy po
Parker, protože Parker je detektiv. Takže tu poslal Marsovi, protože je nějaký asi kontakt pro mě. A takhle to celý bylo. Ten příběh na ten nápad byl skvělý po Red Barrels, protože ty místa, kde Red Barrels byly, tak oni si to vyfotili. Všechno, jako tu budou si vyfotili. Ze Zahašvy si to vyfotili. Red Barrels, jste uviděli model, udělali, že tam jsou prázdný, že to je upuštěný, tak to je pár nějak v životě. Je udělal prostě od té budově hru, kde ta budova já na všechny místa, všechno. I křeslo tam zůstalo. Jako potom ten, oni to jako vyfotili, že jo, Red Barrels a tak to nevím. Tak musím uznat, že Rebels má hodně dobrý napady na ty hry. Auta stojí. Auta se na auta zje. Auta z 3. Od Rebels, že Rebels je jo. Pojí myšlenku, jakou by jako udělat další. Pojďme vyjde auta 4, auta z 5. A jestli to budou zase nějaký reálný prostě buduje, anebo něco je myšlenýho. OK. Madouka, už se těší, jestli je to ukáci auta z dvojky, protože to je auta sníče je prvná, tady místo, kde se to dává celý. A po mně to je, když to jim opravdu jde, ty vrhoz, se jako, really? To je se opravdu, stále jako, jasně, cikluhej ten napad cikluhej hlavě Red Barrels. Ale musím spíš tak to, že se víc zajímavý o toho, o tom místě, že jo, tady toho Mount Massive a Silm. Tak dřív tam žádný domy nic takového nebylo. Takže to muselo být někdy rok, kdy ty budovy nebyly. Jenže bude to jen nahoře, posledná nějaká kacenka, kdy ty mají sem třeba se svým autem, nechat tam to odevčený, zopakujeme si ho může dát, že jo. Jde tam, tady buduje, jestli se jako no, to autě se sem dokumenty, to, co uznáte, že jo. A pak tam nosuje Parker, který někdo asi Miles a Parker tam jako, myslím, že Miles tam patří, pak už tam nepatří, když je jo, do toho tříběhu a do té linie, jo. Takže tohle se já tím jim můžu ukázat, že takové místo existuje na životě, a je to Outlast, Mount Massive a Serum, o prvním životě. Musím říct, že tohle je hodně creepy místo, ale je zajímavé, že tam lidi já jezdí kvůli tomu, že jsem High Outlast, tak tam co lidi do té budovy a poskonávat, jak to budu a vypadá to a ukázat si, o, ten tunel jsem že veře, zamajal jsem, jo, tady jsem byl, tam a jo, může se to možná i pojinovat, až se takhle pojít, to, tak ty lidi budou to říkat, jo, tady jsem chodil, smajal jsem, jo, a se to má, a tady se všude chodilo po těch chodbách. Jo. To je na jich cestech, odstojí ty ty ulice, jo, i když ty že to je jiný. Jako jiný model, i když tam bude stejný, jo, se předu. To jste taky i viděli, že tam bylo prostě stejný. Co je nejlepší, že je to místo. Je reálný, jo, že to je prostě takhle. A když se podíváme sem na takové catch mapu, to je kvůli oběz ze zadu. Takže bylo jistě, že ale ze zadu kvůli vlastně dá je tam prostě velký to, co už všichni vidí u Goga nebo u mě, tak když to bylo za tady do budovou velký pák,
kvůli oběst tam. Není to kvůli oběst, ale je to prostě chodník, jo. Prostě je to chodník, který je někde tady. Tyže, jo. Je zajímavé, jak je to velký, s tím, že ať bych si říkal, ne, bude to prostě spojený, nebude tam dělat oblouky, jo. Prostě to. No, tak to je ta. No a tady je ten kuch, jo. Takže to je ten venek. To vidíš, že to úplně nejde, že prostě, že ten more je furt stejný. No a tady je ten venek. Kde dáme jako pojedeme se na ty práty s autostylou, mají jich 9 no, a tak to právě já jako pojedeme si, že to je vážná věc. Mě zajímá, jestli se z toho jsem koupil ať strajk a se nestu, když to s autostylou za to si se nemůže koupit stejně z toho. Jako ty okna by byly trochu lepší, ale i ta třicha by byla taková, že oni na to čas to mění, tak to nechají tak, jak to je, že jo. A to bylo trochu zajímavé. Tohle je, oni třicha pí, no, že tady jsou všude zabijány, aby neutekly. Jo, z toho bláznice a ta třicha je tak rozpadnutá. Jako, to furt drží. To se ještě nespadlo, to furt drží. A teď už ví dveře, že zabrany Red Barrels udělají taky. Jo. Prostě nafotil model, nafotil prostě ten, on tam byl, že jo, takže on ví, jak to vypadá, jak to tam všechno dá, že jo. Tohle, jo, tedy zabrany, aby to vypadalo líp. Ale to bylo tak jako, co to je za model, jo? Musí říct, já nej, musí, oni to vyfotí, udělají model, a jenom po těch fotek, co oni vyfotí, takže, co oni vyfotili, takže, tak oni dělají, hej. A to je zajímavé, že když to hejte, já nevím, že hejte, tak se do, jako do toho, tohle upuštění obrážence prostě jít, ale vy ucítí jako, že se tady cítí, nebo si dobře, že tam byl ten Richard Tiger, ten doktor, že to je tady. Chlap Majosen, ten se tam mohl se zažít tolik věcí, co se za něj hraje, tak ten se tam zažil, vlastně za prvý, ten Richard mluví se své prsty, jo. Je, pak se ještě mají zpobuje, což každý člověk by se pobude, když by viděl, že své prsty ztratil. Se ho stane všema. Ale co? Jako u něj se ulešuje zatím. Čus. Tomorrow.